Jsi takový pravidelný píč. Dáváš hodně zabrat ledvinám, myslíš? Jo, docela jo, ale já je občas třískám sami od sebe. Proč to řešíme? Třískáš je. Takže rozbíjíš ten kámen, co tam je. No, já si myslím právě na moučku. Oh, to jsi docela napředu před věcema, ty jo, jsi frajer. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je Assassin's Creed Odyssey, což je samozřejmě nový díl Assassin's Creed, který je ve Spartě a vychází za chvilku, takže už konečně si budeme moct zahrát. Já teda už mám novinářskou verzi, takže ji hraju. A je to dobrý, je to dobrý. Já si to užívám. Já si to užívám. Já si to vyzkouším sám. Podám lidi. Pážně to. Ale tak jako o tom to je velký čas a ty historie. Ještě můžeš sekat. Taky. A střílat šípy a pak tam jsou to trochu takový až magický věci, bych skoro řekl. No ale, dobře, a okay. Dneska řešíme. Dneska, Martine, řešíme ledvinové kameny. Což je téma, které samotného jsem si říkal, jakoby, co by na takovým ledvinovém kamenu mohlo být zajímavý. Ty se ho právě tvoříš, že jo, protože piješ tady nějaký hovadiny, samozřejmě nesmyslený, hrozně dobrý. To je čistá voda, dokaž no, mi, že není. On důležitý taky je, že ten hrníček to hlavně neutralizuje, že jo. Takže právě do těch ledvin už to jde úplně v pohodě, žádný kamen se ti nevytvoří, takže. Jsme v pohodě, když pijeme zrničku. A věc je ta, že když se vám tvoří v ledvinách kameny, tak do teďka se myslelo, že se vytváří tak nějak stabilně a řekněme na rozdíl od všech ostatních šutrů rostou trošičku jinak, když to řeknu, a nikdy jako nebudou erodovat nebo se drolit, nebo prostě budou růst a růst a pokud s nima nic neuděláte, tak pro vás můžou být hodně nebezpečný. A máme tady nový výzkum, který použil, prakticky vzal veškerý možný techniky, který si dokážeš představit, přes elektronový mikroskop a všechny možné spektrální analýzy a začal zkoumat ledvinové kameny a dospěl k něčemu trošku jinému, než se dodneska učí i v učebnicích medicíny. Uh-huh. A teď přijde nějaký medic a omlátí mi to v hlavu a řekne mi, že to není pravda, že jsem úplně mimo. Takže bych tam měl mít nějakou celulku, jako má aktiv, není zdravotnické zařízení, jo, tak jo. Jako já nejsem zdravotnický kořenář, takže jako, já nemám tu, že nic dělám v tomhle smyslu. Ale jo. Já teda nevím, já bych to ničil sonicky, jo. Jo? Jako prostě Boba Fett, když používal proti Obi-Wanovi prostě ty sonický výbušiny, tak takhle já bych to ničil, hele to. Ok, otázkou je, jestli by to v tom těle nedělalo trošičku paseku. Kdo potřebuje ledviny ve finále? Přesně tak. Takže jasně. Tak dá možná se žít bez nich, hele. Jako dá, no, určitě jo. A mimochodem, já jsem teďka nedávno se koukal na ceny na černém trhu ledviny, okay. Bílýho Evropana. Okay. Jo, a jako, hele, jsi na nějakých 200 tisících za kus. 200 tisíc, jo? To je dolarů. To šlo nahoru, ne? To ne, že bych to... ne, já jsem o tom dělal článek, když jsi takový velký byl. Orgánech na černém trhu. No, jako i to jo, platu toho srdce? Hele, ono, srdce bylo, tyjo, já si teď se nespomenu, vidíš, tyjo, 4 stránky, tyhle článek to byl. Ledviny byly docela vysoko a záviselo z jakýho zdroje vždycky, no. No, samozřejmě, no, to je jako to strašně záviselo. Velký hovně. Tyjo, ale nejlíp na tom bylo, co na tom bylo nejlíp, tyjo. Mě fascinovalo, že oči jako taky jdou, že jo. Pak jakože to je jako skoro všechno, co tak vzpomeneš, jako, jo, jako můžeš s tím dělat. Prodáš dost, cokoliv, i vlasy, jako, jo. Taky. Někdo tě skalpuje a ty to víš, že to udělal, ale máš vlasy, že? No, jako dobrý. Jo. Dobrý. No, to bylo docela problém ve válečných konfliktech, třeba různýho druhu, jako tohle. No, hruza. No, tak každopádně, aby si nemusel tady to dělat, respektive, aby právě, když máš ledvinový kámen, aby si nemusel schánět na černém trhu ledvinu, tak se právě přišli na to, že nejenom, že ty kameny vznikají takovým zvláštním způsobem, že jako jsou schopný trochu jako se zvětšovat a zmenšovat zároveň, což jsme si dosud nemysleli, že je možný, ale zároveň jsou schopní i se nějak, řekněme, udělat něco jako spontánní regresy, to znamená, jo, že jsou schopní se začít rozkládat, což jako doteď jsme absolutně netušili, že by mohlo být možný. Že doteď se pracovalo s tímhle, jakmile tam máš šutr, tak ho tam máš a bude jenom větší a bude to jenom horší. Tak on se ukázal, možná vidíme tady nějakou strukturu, jak se to tvoří a když na to přijdeme, jak ta struktura je tvořena, tak budeme schopní ho ničit. To znamená, že ten kámen by brzo mohl být. Brzo mohlo být pase, což jako je na jednu stranu zajímavý, ale mě to spíš zajímá z toho důvodu, jaký další choroby a nemoce jsou takhle spontánně regresivní kolikrát, i když je to zvláštní, víš co, jakože která věc se může vyléčit sama, tím, že já jsem koukal, že ani s těma spontánními regresema to není tak jednoduchý, protože kolikrát to, co je považovaný za spontánní, to znamená, jak to říct jinak, spontánní regrese, prostě samovylečení. Samovylečení, přesně tak. Takže to samovylečení kolikrát je důsledkem třeba předchozí léčby. Jo, no, že se, jako, já jsem třeba našel nějakého člověka, to byl krásný vánoční článek na novinkách, kdy prostě člověk dostal k Vánocům, což jako nic proti němu,
že jako to bral jako vánoční zázrak, že se uzdravil z rakoviny, že mu našli prostě nějaký rakovinní bujení a po pár měsících bylo pryč, jo. Mm-hmm. No, jenomže zjistili, že to nebylo tím, že by samo zmizelo, ale že to byl pravděpodobně důsledek předchozí léčby už předchozího, že on měl starý bujení a jakmile to zničil, tak zjistili, že je nový. Jo. No ono se zdá, že on začal sice růst, ale ta předchozí léčba byla dostatečně, to tělo nějak vyčerpala tak, aby to nemohlo růst dál, jo, takže to má taky ještě různý. Různý věci. Ne, tak jako tam je hodně věcí, že a jako i tyhle ty spontánní jako vyléčení, prostě to se stává, ale potom je těžký jako na tom pracovat tím způsobem, jakože třeba, že já jsem hnedka myslel na tu rakovinu, jak jsi říkal, že co, jaká jiná věc by mohla, já si myslím, že jsi směřoval docela jako očividně tím směrem. A tak jako tady jde problém ten, že jako jo, no, je tam ta šance, no, ale jako vždycky je tam šance, že se to prostě spontánně samo jako upadne, protože to tělo najednou může spustit nějaký mechanismus jako... Zrovna u té rakoviny, když zhruba máme představu, co to dělá, že jo, to znamená, že prostě někde v programu je chybička, říká děl se, tak jako existuje určitá možnost, že řekne, ha, anebo ne. Jo, jasně. Jo, jako samozřejmě je to, tak jsem to hodně zjednodušil. A nebo prostě jde o to, že se stane, že člověk do sebe vpraví nějakou látku, která aktivuje jako imunitní systém ve své podstatě. Další možnost. Jo, jakože prostě nějakou úplnou náhodou se identifikuje něco, víceméně ten imunitní systém omylem zblbne a začne správně útočit, jakože o to jde. Jakože... Což kolikrát já bych nebral, jako samozřejmě pro toho člověka je to zázrak, pro medicínu je to takový, no, OK, to je super, ale jak se to stalo? Jasně. Jo, že ty spontánní vylečení právě se objevují kolikrát a samozřejmě se to často využívá. Aha. Tím způsobem pro metody, které nejsou úplně platné, že jo, takže... A zároveň tady ale nutný zdůraznit, že tyhle ty spontánní léčení se objevujou statisticky rozloženě mezi pacienty, nehledě na to, jestli provádí nějakou alternativní léčbu, jestli se modlí, jestli něco, prostě není tam žádná souvislost, to znamená, že skutečně se dějou zcela, absolutně náhodně a jakýkoliv věci lidi dělají k tomu, jo, jestli prochází alternativní léčbou nebo to a pak tvrdí, že to je kvůli tomu, tak to není, no, jako, že nevypadá to tak. Jo, akorát tam by se dalo možná i tvrdit tady v tom případě, že no dobře, ale tak to v tom chvíli, ani ta chemoterapie nemusí být účinná, protože to může být jenom spontánní regrese, že jo, což u nějakého jedince je možný, no, jako, ale ta chemoterapie je účinná minimálně negativně, jo. Že jakmile je to tělo tak vybombardovaný, jo, tak jako... Ne, ale jako tak statisticky můžeš říct, že víc lidí se jako vylečilo z rakoviny s chemoterapií, než bez chemoterapie. Jasně, jo, to protože prostě nebyla tolik možnost na to bujení, že jo, když to říkáme takhle. Takže... Nehledě, co Nature News tvrdí, teda jako to. Kdože? Nature News? No to jsou, to je ten konspirační web, takový, jo, jako, že, nebo takový ten, jako, Nature News je prostě, ne, Nature. Já, rozdíl mezi Nature a Nature News. Jako. A jsou aspoň ve stejné grafice nějak, snaží se vypadat jako Nature News? Jako úplně, ne, to je jejich, ty si jedou svoji vlastní věc, to je taková jako nemesis. Je možný, že vím, ale on jich, já mám pocit, že těch nemesis to není nemesis, on těch nepřátel tolik, že možná ani neznám nemesis, no tak to je fascinující. No ale, to jsem chtěl. Rakovina, jasně, ono to není jenom u rakoviny, že jo. To je taková, akorát to je fakt nejvíc sexy téma, protože já jsem se vyloženě dostal ve článku, který se týkal i toho kamene, tak samozřejmě, že tam byla na konci asi nějaký dvě věty, které právě slibovaly možnost jako i zkoumání té spontánní regrese u ostatních chorob. Samozřejmě ledviny, kamen a rakovina jsou trošku jiné věci, jako zásadně. Nicméně furt to jenom ukazuje na to, že takhle, dá se to využít různě, že furt ještě něco nevíme. No, takže furt ještě něco nevíme, furt jsme nevěděli, tady to jsme třeba nevěděli, takže jsme k tomu nějak přistupovali. Teď už to víme, jenomže to neznamená, že ta léčba třeba byla špatná, kterou jsme dělali, jenom jsme to dělali trochu míň efektivní metodou třeba, než kterou by to šlo potenciálně dělat, takže... Ne, ale právě ta nejkrásnější věc na tom, co my nazýváme teda tou spontánní regresí, tak je jenom to, že je tam nějaký mechanismus, ke kterému došlo, který to spustil. Takže jako zkoumáním těchto těch věcí, jako můžeme opravdu dojít k tomu, že najdeme, jak to způsobit u ostatních, jo. A to je ta hlavní věc, jako, takže my víme, že se tyhle ty věci dějou. Teďka je jenom otázka, jak spustit ten mechanismus u ostatních lidí, no. Jo. Takže tady u těch ledvinových kamenů si myslím, jakože, jestli je to hodně častý, nebo jakože, že dokážou přijít na to, že opravdu jako se to zmenšuje a zvětšuje. No, povídej. No, vzhledem tomu, že nám přišla plazma, jsem teď nabitý energií, můžu ti říct.
Jenom jsem chtěl říct, že ještě zajímavá věc, jo, co s těma lidvenama, jak to vlastně udělali s těma kamerama. Tak oni si přizvali do týmu geologa v první fázi, takže tam právě měli geologa kvůli tomu, aby zkoumali vlastně ty vrstvy, ne? Toho kamene, protože měli nějaký speciální způsob zobrazování, který jim zobrazoval rozlišením nějakých 140 nanometrů, což je jako fakt, fakt unikátní. A tam právě zjistili, že ty geologické vrstvy toho kamene, jak očekávali, že by byly prostě nabaluje se to nabaluje, tak on tam byl právě schopný zjistit, že jsou dynamický, že se prostě proměňovaly a že ten kámen je vlastně taková historie toho, že se neustále mění na základě toho prostředí, takže to není on geolog přispěl k tomu, že říká, hele, takhle to nefunguje, to je zvláštní. Jo, říká, takže vyloženě, jako co by se tím dalo říct, je, že někdo si dá citron, to změní trochu pH v těle. A kámen se mění. Jo, ok, super. Takže ve svý podstatě, ale tímhletím se dá, jako tím, že víme, že tam je nějaká ta změna, no tak se vyloženě dá vytvořit nějaká velice pokusná medikace, jakože vyloženě vy jako rozdělíš, vy si dávejte tohle a zkusit jakože vlastně normální stravou třeba medikovat? Rozhodně, ale mě napadá opak, technicky vzato, pokud bys byl dostatečně oddaný umělec a přišel by si naopak na to, jak ten kámen jako zvětšovat nebo nějakým způsobem tvarovat, aby si byl schopný růst kámen ve správný velikosti a tvaru třeba, barvě, co jo, až tak, jo. A bys ho vyndal, ale dokážeš si představit, jakou hodnotu by taková věc měla, kdybys to dělal cíleně jako umění. Jo, ty jo, to by bylo něco. Za takovýhle hovadiny lidi platí, zvlášť když je v tom ohrožení života nebo tak něco. No, jako a bolest. A je to vytažený přímo z tebe, to je prostě ta osobní část tebe prostě, jo. Já bych byl úplně v pohodě s tím, tak já bych prodal to, už tak končetinu nějakou. Takhle. Končetinu, hele, těch se zbavím rád, jo. To je problém, co za tím všim je, dobře, to. Přesně tak. Prostě prachy, jako vždycky, to bylo někomu do sbírky, když jste chtěli Martinovu nohu. Takže mají tam někomu budeš dávat berle, on tam má takhle přidělanou tu. Jo, to má tu nohu. No, dobrý, jo, super. Infektovanou, takže ideálně. Doufám, že naloženou něčem aspoň. Proč tohle to teda řešíme? Řešíme to proto, že spoustu věcí furt ještě nevíme, snažíme se na ně přijít a možná budeme brzo vidět, jak se zbavit kamenů, anebo naopak jak je tvořit speciálně uvnitř našeho těla, což to druhý asi. Ale opakovaně. Najdou se lidi. Jen proto, že spoustu věcí nevíme a protože jako máme tady furt nějaký místa pro zkoumání, to neznamená, že když někdo tvrdil nějakou hovadinu, která byla zkoumaná, posuzovaná a zjistila se, že nefunguje, tak to neznamená, že to najednou z ničeho nic začalo fungovat. Ano, protože furt věci, které jsou dokázané, že nefungují, stále nefungují. Furt zase spoustu věcí ještě víme a na to je potřeba nezapomínat, jo, takže. Jasně. Takže to je důvod, proč to řešíme. Ano, proto to řešíme. Takže děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar. Ich würde es dir zu Füßen legen und bekäm dein Herz dafür.